Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího a druhého videa z mojí sbírky nožů. Takže tady mám v takové Elite Force krabice, není to přesně nůž od Elite Force, ale je to takovýto lovecký, roztahovací a z pojistku. Tak, potom tady máme v takovém obalu tento, taky výstřelovák z pojistku, z děcku, ne jakože z děcku, ale proti děckám, aby se tam nedostali, aby ho nedokázali rozložit. Potom tady máme další výstřelovák, to je takový menší i s očkem a z pojistku. Potom tady mám kapesní, ten jsem dostal od strýca, a je taky velmi dobrý, je tam 2 pilky, nožík, nůžky, otvírák, vývrtka, šrubovák, pilníky. No a jinak je to dobrý nožík. No a jestli se vám video líbilo, tak dejte like, samozřejmě odběr. Jestli se vám video nelíbilo, dejte dislike, o to tam ten dislike je. A zatím čau!